Ahoj. Dobrý den. Hello. Čau. OK, you will be the next one. Lukáši, ty stále sbíráš zkušenosti v české lize, tak myslíš si, že už jsi se za těch několik zápasů, do kterých jsi zasáhl, posunul? Tak, myslím si, že určitě tam nějaký posun je. Samozřejmě musel jsem si zvyknout na to tempo, na možno větší, méně času, keď mám loptu, ale myslím si, že trenér se mnou pracuje, možná i nějak individuálně, takže posúvám aj týmto ďalej a myslím si, že tie zápasy ma posunuli o krok ďalej. Už si vstřelil i svou první ligovou branku při zápase v Teplicích, tak pomohlo to třeba i tvému sebevědomí? Tak aj pomohlo, vždycky ten gól útočníkovi pomôže. Sice škoda, že to bolo zrovna v tom zápase, kde sme prehrali, ale aj tak proste vlastne v tom období, keď sa mi moc nedarilo, tak určite mi ten gól pomohol. Po druhé, jsi se trefil při domácím utkání proti Bohemians, tak zkus popsat tu situaci, nejdřív tu samotnou akci a pak to čekání na to rozhodnutí, jaké to bylo. Tak ta akce byla taká klasická zápasová, Gali to navázal do středu, já jsem se tam snažil někde najít nějaký priestor, Gali to tam prestrčil a v té 16. vždycky trénujeme na tréninku, prostě dotyk nestřela, takže tak to jsem mal v hlavě, že prostě toho brankára obstřelím, padlo to tam. A škoda, že no, hneď vlastně rozhodca zdvihol tu zastávku, že bol offside, ale ja som v tú chvíľu ani nevedel, že by to offside mohlo byť. Aj hneď z lavičky všetci kričali, že to není offside, že videli ten záznam, takže to čakanie bolo také, že myslel som si do poslednej chvíle, že to uznajú a keď to neuznali, tak to bolo. Bolelo to celkom a keď som videl aj tie zábery po zápase, že jak rysovali tie čiary a všetko je to, tak je to celkom smutné. Bylo to tak, že čím více se prodlužovalo to čekání, tím více si doufal, že to dobře dopadne? Tak určitě, vždycky, když ten VAR nějak dlouho trvá, když jsou tam nějaké tě milimetry, tak jsem si myslel, že například na mistrovství světa to skôr dávali tým týmům, kteří dali gól, aby padalo viac gólov, takže myslel jsem si, že aj tuto to tak bude, ale našli tam, nevím, nějaký offside, takže je to tak. No. Ve středu jste odehráli pohárové utkání ve Štěchovicích, ty jsi nastoupil v základní sestavě, tak jak by ses ohlédl za tím zápasem? Tak tyto zápasy jsou velmi náročné, lebo vlastně máme iba čo ztratit v těchto zápasoch. Ty supery proti nám jsou vždycky namotivovaní, hráme na jejich ihrisku, všetci vlastně, celá ta atmosféra je ta, že nikdo nepraje tomu ligistovi, aby postupil. Takže je to velmi náročné, aj terén, aj všetko je toho, ale myslím si, že nehrali jsme možná úplně nejlepší, jak by jsme mohli, ale zvládli jsme ten zápas a postupili. Pro tebe to byly další cenné minuty, další zkušenosti, je to tak? Určitě, tak já jsem rád za každou minutu, co mi trenér dá na ihrisku, takže doufám, že jich bude víc a víc a aby jsem mohl dát víc gólů. Už v sobotu vás čeká důležitý zápas na Dukle, tak s čím do něho půjdete? Tak to víme, že ten zápas bude těžký, že Dukla hrá velmi agresivně, keď nebudeme možno rozbíjat za obranu, ale pýtat si iba lopty do lopty, tak by nás mohli zožrať, čo by nám mohlo robiť problém, ale myslím si, že trenéri nás dobře připravili na tento zápas a určitě musíme bodovat naplno po posledných výsledkoch a doufám, že to aj splníme. Dominiku, v sobotu jedeme hrát na Julisku, tam to ty moc dobře znáš, tak bude to pro tebe trochu speciální zápas? Určitě bude, vlastně na Dukle jsem vyrost, zažil jsem tam první start, první gól v lize, Dukla mě vychovala do dospělého fotbalu a jsem jí za tohle hrozně vděčný a těším se na to, protože už jsem tam dlouho nebyl, i když vlastně kousek od toho bydlím, ale čas na to úplně není, takže se moc těším na tenhle zápas. Je tam ještě někdo, ať už v kádru nebo v realizačním týmu, koho ty pamatuješ? Určitě Honza Švestka jako kustod, vlastně Jaroušek, Masér, Dan Kozma. Ten kádr teda jinak se hodně obměnil, jako moc kluků už tam neznám. Jsou to spíš kluci, proti kterým jsem hrál buď v lize, anebo už jsem zažil v jiném angažmá, ale moc kluků jako ostatních už neznám. Jaký tam čekáš zápas a co by na Duklu mělo platit?
Zápas to bude těžký, jako každý vlastně v lize, momentálně může každý porazit každýho. Bude to hodně specifický prostředí, protože i ten stadion, ta tribuna, jak je daleko, tak to nemá takový odezvy od těch fanoušků. Není to tolik slyšet, takže spíš to je jako klidnější zápas většinou. A očekávám těžký zápas z důvodu, že vlastně Dukla taky hraje, teď hraje o spodek tabulky, snaží se udržet, chtějí doma získat každý bod. A což my se tomu musíme vyrovnat a být lepší a určitě předvést tu kvalitu, kterou my máme v tom kádru. Z toho tvého angažmá na Dukle, pamatuješ si nějaký zápas proti Slovanu? Vybaví se ti třeba? Určitě se i vybaví, konkrétně tady vlastně u nás na stadionu Unisy, kdy jsme prohráli, vlastně to jsem hrál ještě na Vláďu Coufala, udělal jsem i penaltu a myslím si, že ten zápas jsme prohráli, to jsem byl ještě teda v Dukle a prohráli jsme 3-1, mám pocit. Si dobře vzpomínám. No a Láďa mi dal trošku do těla, no. Jako úplně jsem ho nestíhal. V tu dobu jsem byl ještě 20-letý kluk a Láďa mi ukázal, jak vlastně ta liga vypadá, no. Bude ten zápas o to těžší, že jste absolvovali poměrně náročný program v tomto týdnu? Určitě to těžší bude, ale máme široký kádr, takže myslím si, že se s tím popasujeme. A vlastně Dukla měla úplně to stejný, takže v tomhle nejsou nějaké výjimky, jedeme od zápasu k zápasu a jsme na tohle připraveni.